Počkej, ty se máte. No, ale je větší. Zkoušení. Stůj normálně a napřed mi řekni, co je to, proč se jim říká synchronní teda? Protože otázky jsou stejný jako... Otáčky koho? Rotorů jsou... Magnetického pole. Počkej, tak ještě jednou. Takže ještě jednou. Otázky rotorů jsou stejný jako otázky magnetického pole. Tam by bylo dobré, kdyby bylo něco dodáno. Magnetického pole nestačilo. Točivé magnetické pole statonu. Točivého magnetického pole statonu. Když přivedu napětí, že jo, mám motor synchronní, přivedu napětí, ten jsem říkal, že ten staton je úplně stejný jako asynchronní, to znamená, že trojfázový napětí mě vytvoří točivé magnetické pole. A ten rotor se otáčí stejně rychle jako to točivé magnetické pole. To se říká synchronní. To je tak těžký pochopit. Takže si, pánové, všichni sedněte. Rychle. A příští hodinu kterýkoliv ze 4. Jo? Si vyvedu. A to už bude za 5. Ty jo, to jsme tady pravda. No to je něco podobného. Před několika lety, kdy... Takže to zase pokud literát na můj oblák. Už jste nejeli autobusem? Ne. Když jste jeli autobusem, Tak jsou tam kolony, no. tak tam byla kolona, že byste přijeli pozdě, pak máte výmluvu krásnou, ale vlak tam měl nějaký ten, jo. Ale to právě na autobus už nedává. Vlak nebyl zpožděný, ale byl jezdí 7:30 nebo 7:40. My jsme právě, my jsme chtěli jet s tím autobusem. Ale když jsou ty kolony. Jo, ty si viděl, že je bouračka tady před Bouskovem? Nás poslouchá ráno. Jo, koho? Jo. No, protože ty jsi čekal, a ty jsi čekal, až tam bude bouračka, a teprve jsi šel na vlak, jo? Ty byly ty takový krásný výmluvy. Ty máš kliku, že už není pro vás vojna. No vojna, to už základňák. Abych je další